Zjistila, že bych měla zlomit občanku a měli by mě zbavit své právnosti, protože dělám věci, které jsou pro mnohý z vás absolutně nepřípustné. Ale víte co, oni se mi ty kontakty hodí. Pošleš 5 noh. 5 fotek noh a hned loven na účtě. Pošleš, vyfotíš si ruku, hned loven na účtě. Vyfotíš si své hnusné zuby, loven na účtě. Vyfotíš si svůj odporný ksicht, loven na účtě. Vyfotíš si piču, moc loven na účtě. Natočíš si piču, strašný money. Děcka, víte co, mě to fakt jedno, co si myslíte. Mě to fakt jedno. Já si jedu pro pusta za 3 dny, tam si jedu puc, koupím si to, chceš to, a pak mi píšou puč. A já vždycky říkala, že jo, a teď už to říkat nebudu, víš co, protože pak půjčíš a oni pak jako bys se léčit, more, bys se léčit, hej, ty debile. A pak zase to, a pak synák, a pak všichni serou, a neserou, a pak tě vyhodí z domu, a pak tě tamto, a pak tě zase vezmu zpátky, a pak tě zase vyhoděj, a pak ty nevíš, a pak zase víš, pak jdeš tam, jdeš to, puf. Nuf, nuf.